Nejjedovatější rostliny světa. Kopřivák morušovitý. Nejnebezpečnější kopřiva na světě. Její nebezpečnost spočívá ve velkém množství miniaturních ostrých chloupků, které obsahují vysoce účinný neurotoxin. Tato tenká vlákna se v kůži odlomí a vrchní část kůže se nad nimi uzavře, což komplikuje jejich vytažení. Rostliny navíc žhavá vlákna shazují a ta pak mohou po vdechnutí způsobit záchvaty kýchání nebo krvácení z nosu. Požahání způsobuje zarudnutí kůže a bolest, která se postupně zvyšuje a projevuje se i v místech, která nebyla zasažena. Větší dávky neurotoxinu jsou schopné usmrtit psy, koně a dokonce i lidi. Bolest, kterou způsobuje, je údajně tak silná, že dokáže přimět zasaženého k sebevraždě. Jsou známy příběhy o koních, kteří po kontaktu s rostlinou seskočili z útesu, či armádního důstojníka, který si zastřelil, aby se zbavil bolesti. Příznaky mohou odeznít po několika dnech, ale v některých případech přetrvají i déle než rok. Přesné složení toxinu není dosud známo, ale ví se o něm, že je velmi stabilní. Účinnost si údajně dokázali zachovat i listy, které byly uloženy v herbáři po dobu 30 let. Rulík zlomocný. Rulík je považován za nejnebezpečnější středoevropskou jedovatou rostlinu. Na území České republiky má na svědomí zhruba polovinu všech vážných otrav rostlinného původu. Celá tato rostlina je prudce jedovatá, přičemž hlavními toxickými látkami je hyoscyamin a atropin. U dětí mohou být smrtelné už 3 bobule a u dospělých 10. K otravě může navíc dojít i po konzumaci masa nebo mléka zvířete, které rulík spáslo. Otravu provází pocit suchosti v ústech, rozšířené zorničky, silné halucinace a agresivita. Nakonec přichází stádium ochablosti, utlumení dechu a srdeční činnosti a smrt v komatu. Asi 90% postižených se podaří vyléčit, avšak u některých jedinců mohou zůstat trvalé následky. Rulík se využíval ve starověku jako anestetikum při operacích, jako travičský jed nebo jako jed ke tvorbě otrávených šípů. Brugmansie. Rostlina je velmi blízce příbuzná durmanu obecnému, který je rozšířený i na našem území. Všechny části brugmansií jsou jedovaté, zejména jejich semena a listy. Hlavní účinnou látkou je skopolamin, hyoscyamin a atropin. Brugmansie je jedovatá prakticky stejně jako durman či rulík a otravu provází podobné příznaky. Nástup účinku je velmi rychlý, je provázen velmi živými halucinacemi a ke smrti dochází utlumením dechu a srdeční činnosti. Narkotické účinky brugmansií, durmanů a dalších podobných rostlin byly známé už v dávné historii. Hojně se využívaly při tvorbě čarodějných letvarů navozujících halucinace během sletu čarodějnic. Halucinogenní efekty vyvolané těmito rostlinami jsou však ve většině případů popisovány jako nepříjemné, ne-li přímo děsivé. Člověku během nich navíc hrozí riziko smrtelného zranění. Jsou známy případy nechtěných vražd, sebevražd či sebepoškozování a někteří jedinci mohou během halucinogenního delíria i zešílet. Ageratina altissima. Tato nenápadná okrasná bylina v sobě skrývá prudce jedovatý toxin tremetol. Všechny části této rostliny jsou prudce jedovaté a jsou schopné kontaminovat i maso a mléko dobytka, které rostlinu skonzumovalo. Velmi dobře známé jsou zejména otravy takto kontaminovaným mlékem. Na takzvanou nemoc z mléka zemřeli v průběhu první poloviny 19. století tisíce lidí. A pravděpodobně to byla i příčina smrti matky amerického prezidenta Abrahama Lincolna. Toxin způsobuje nevolnost, zvracení, nadměrné slinění, rychlé a obtížné dýchání a nakonec zasahuje centrální nervovou soustavu a vede až ke smrti. Správně připravený čaj z kořene údajně pomáhá při léčbě zimnice, průjmu, ledvinových kamenech a horečkách. Oleandr obecný. Jedna z nejjedovatějších zahradních rostlin. Jedovatost oleandru je způsobena glykosidy oleandrinem a neriinem. Smrt dospělého člověka mohou způsobit pouhé 2 listy této rostliny
a u dítěte klidně list jeden. Člověk se může dokonce otrávit i medem, který včely vyrobily z květů této rostliny. Projevy otravy zahrnují zvracení, průjem, horečku, třesavku, závratě, křeče, srdeční arytmii a koma vedoucí ke smrti. Celý průběh otravy obvykle zabere pouze několik hodin. Všechny části rostliny jsou prudce jedovaté a v jejím okolí je doporučována opatrnost. Jsou známy historky o otravách celých rodin či skupin skautů poté, co použili větve oleandru pro opékání potravin u táboráku. V lékařství se extraktů z oleandru využívá pro výrobu léků upravujících srdeční činnost a léčbu kožních onemocnění. Rozpuk skvrnitý. Tato rostlina je považována za nejjedovatější rostlinu v Severní Americe a někdy i za nejjedovatější rostlinu na celé severní polokouli. Svými bílými kořeny připomíná pastinák setý a právě kořeny jsou nejjedovatější částí celé rostliny. Smrtelné jsou již 2 gramy. Kořeny i zbytek rostliny obsahují cikutoxin a cikunol, což jsou velmi silné neurotoxiny a jejich vliv se projeví již během půl hodiny po konzumaci. Otravu provází bolestivé křeče, třes a prudké zvracení. K smrti obvykle dochází do 24 hodin. Pokud postižený přežije, utrpí s velkou pravděpodobností nenávratné poškození centrální nervové soustavy. V České republice ani v Evropě se rozpuk skvrnitý nevyskytuje. Lidé se však mohou otrávit například bolehlavem plamatým či rozpukem jízlivým, které patří do stejné čeledi. Cerbera odolam. Plody tohoto stromu jsou prudce jedovaté a podle průzkumu jsou údajně vůbec nejoblíbenějším prostředkem pro sebevrahy na světě, čemuž napovídá i jeho lidové označení strom sebevrahu. S oblibou ho však využívají také vrazy, kteří mají téměř 100% jistotu, že patolog nenajde jed v těle oběti, zvláště pak v zemích, kde tento strom normálně neroste. Mezi lety 1989 a 1999 bylo zdokumentováno více než 500 případů smrti způsobené Cerberou, a to pouze na území státu Kerala, v jeho západní Indii. Plody obsahují jedovatou látku zvanou Cerberin, která u člověka vyvolává srdeční zástavu. Během historie se jedu Cerbery využívalo také při určování viny během tzv. Božích soudů, kde se očekával zásah nadpřirozených sil. Pokud obžalovaný snědl plod Cerbery a přežil, byl prohlášen za nevinného. Během jednoho takového soudu údajně zahynulo více než 6000 lidí. Skočec obecný. Semena této rostliny obsahují jed ricin, který je velmi nebezpečný při požití, při injekčním aplikování i při vdechnutí. Smrtelná dávka pro dospělého člověka je přibližně 80 mg ricinu, což představuje asi 4 až 8 semen. Bez léčby nastává smrt během 3 až 5 dnů od požití na těžká poškození jater, ledvin a slezny. Otrava se projevuje nejprve mírně a symptomy se podobají chřipce. Později se objeví bolesti hlavy, nízký krevní tlak, pálení v ústech, zvracení, průjem, střevní kolika a vnitřní krvácení. Symptomy se obvykle začnou projevovat během 2 až 4 hodin. Avšak v některých případech mohou být zpožděny i o 36 hodin. Skočec je sice silně jedovatý, ale mezi oblíbené prostředky sebevrahu nepatří, protože průběh otravy touto rostlinou je velmi nepříjemný a bolestivý. Omněj. Většina zástupců tohoto rodu je extrémně jedovatá a musí s nimi být zacházeno velmi opatrně. Omněje jsou považovány za nejjedovatější rostliny Evropy. U nás je znám například omněj šalamounek. Tyto rostliny obsahují prudce jedovatý alkaloid akonitin, který je považován za jeden z nejprudších a nejrychleji působících rostlinných jedů. Nejvíce jedovatých látek obsahuje hlíza. Smrt mohou u dospělého člověka způsobit již 3 až 4 mg akonitinu, což představuje jen několik gramů kořene. Při otravě se první příznaky dostaví za několik minut a celá otrava proběhne během 3 až 6 hodin a při velké dávce údajně i během 15 minut. Otravu provází pocit mravenčení, pálení a necitlivosti v dutině ústní, která se dále šíří do zbytku těla. Zároveň se objevuje bolest hlavy,
potíže s dýcháním, nadměrné pocení, zvracení, průjem, zimnice, poruchy srdeční činnosti, svalová slabost a úzkost. Smrt nastává zástavou dechu a srdce. K otravě může dojít také absorpcí akonitinu přes kůži, například při sběru listů bez rukavic. Účinků oměje bylo během historie hodně využíváno v travičství. Příkladem může být královna Kleopatra, která pomocí oměje usmrtila svého bratra Ptolemája 14., aby na jeho trůn mohla dát svého syna. Soterek obecný. Tato rostlina je dobře známá pro svá krásná černočervená semena, která se používají pro výrobu růženců a šperků. Jsou však silně jedovatá, protože obsahují jed abrin. K otrávě může ovšem dojít pouze v případě porušení jejich tvrdé vnější vrstvy, která jed udržuje uvnitř semena. Smrt může u dospělého člověka způsobit konzumace přibližně 1 až 8 mg nebo vdechnutí 2 desetin mg tohoto jedu. Jsou známy i případy, kdy lidé zemřeli po píchnutí jehlou při výrobě šperků nebo dokonce při vdechnutí výparů z těchto semen. Smrt obvykle nastává po 3 až 4 dnech. Otrava se projeví během několika hodin a provází je zvracení, krvavý průjem, krev v moči a halucinace. K smrti dochází selháním ledvin, jater a sleziny. Jako zajímavost je možné uvést, že listy a kořeny nejsou jedovaté a díky své sladkosti si vysloužily lidové označení indiánská lékořice. Díky za sledování. Vaše hodnocení, komentáře či odběry jsou vítány.